Když ty... To, že tvoje matka tě nevychovala, za to já nemůžu. Kvůli mě píšeš lidem, aby mi nám půjčovali prachy. Kvůli... Takže vás zdravím pri novom videu. Dnes sa pozrieme na Katarínu Tesažovu, kde prosím pekne prebieha podľa všetkého domáce násilie, kde majú dve deti jednonarodené, druhé ešte nie a všetky hádky streamujú na Instagrame. Poďme sa na to pozrieť. Tak to ani omylem tak vypadni z bytu. Jo, takhle. Já jediný, co po tobě chtěla, byla, abys mě obejmul a dal pusu. Ty na mě jenom umíš řvát. Ty se ke mně koukni. Netvrdě, ty mě miluješ, pozerám se. Ještě jednou vidím facku! No to je halus sa takto hádať pred malým dieťaťom a ešte to aj streamovať na Instagram. Pičo, prečo si robíte deti, keď reálne sa neznášate? A máte to vrátit, ty mrtko jedno. Zkus to. Za co i do toho? A nech mě bejt, kundo jedna už. Nech mě bejt, ti říkám. Aby si chcípl. Jednou si mi dotkni. Volám. Chcípni. S tím počítej. Aby ste tomu chápali, oni sa pravdepodobne pohádali kvôli tomu, že on jej nedal pusu a objatie. Veď uvidíte za chvíľu. S tím počítej, když krába tady a tady. Mám. Takže buď teď se běhnu na sídlák, nebo si to zavolám sem. Co? Co si zavoláš sem? Takže ty mě budeš vyhrožovat. Ano, policii, kundo. Nebudeš mě napadat. Já chci domů! Tak prečo neideš? Nechápem akože v akej sú možno životnej situácii, ale prečo chceš volať políciu na matku tvojich detí? Veď proste choď preč do piči. Keď sa správaš jak kokot a ona ti dá facku, lebo sa máš starať o dieťa a ty fetuješ a máš to dieťa v piči, tak sa čuduj. A ešte aj to dieťa bije. Podľa toho všetkého, čo som zistil. No, vlastně tady to chvísivá volání. Já chci domů, buzerám te, zažij to teď, hned! Zařídím ti to, že si budeš sednout teďka na CPZ-ku, Frank. Já chci domů! Volám. Volám. Mám? Ptal jsi podruhý. Protože mi lhal, víš? On mi tvrdil, jak mě a holku miluje. A dělá mu strašný problém, jako nám dát pusu, víš? Ak ste kvôli tomu sa tak pohádali, tak to je brutál, ty pičo. Dělá mu to strašný problém, vole, už posledních 14 dní tak na mě jenom ječí. Já se snažím. Aha, jo. Píčo, já se snažím, kvůli tobě, vole, píšu lidem, ať nám půjčou prachy. Jo, kvůli mě. Kvůli mě píšeš lidem, aby mi nám půjčovali prachy. Kvůli mě! Mrtko. Ještě jednou. Ano, máte pošlu můj mám. Jdeš kundo. Ženská prý ženský, chceš to vidět? Jdu pro ní. Do piči dobrý Mortal Kombat. Čajka ho zbije a on že zavolá mamu. Nie ste vy dvaja dospelí ľudia. A už se nevracej, cípat, vyfetovanej. Já chci domů, kam. Ideme sa pozrieť na ďalšiu hádku, ktorá medzi nimi prebehla. Já na tebe nemám co Ty sám. nejsi můj rodič. Když ty To, že tvoje matka Když tě ty- nevychovala, za to já nemůžu. Já to vypínám. Nebudeš mě napadat na streamu, ti říkám. Neměl jsi mě srát. Furt se tam ty samý dírky dotýkám. Furt to nesrostlo. Takže ty máš co dělat. Jestli dneska půjdu k doktorovi. A řeknou mi, že s tím mám jít na operaci. To proplatí, vole. Vůbec je to nezajímá. Já. To by se ti líbilo, viď? Co ještě chceš? Ty vole, 50 000 za měsíc od mý rodiny, to ti vonělo. Skoro 50? Akože neviem čo a prečo sa pohádali, ale je to celkom hype. Tak jako jen v tomhle bytě je 30. Bo od babičky bylo dalších 24. Dohromady. Tak jestli fakt jako chceš být takováhle, že budeš furt vyčítat nějaký peníze. Co já bych tím jako já ti nic nevyčítám, chápeš? Ne. Nebo ten princip. A to mělo 2 dny předtím, takže taky byl 2 dny čistý. Pořád. Čistý. Já ti říkám, že byla na princip. tak která se zkoušela, pak celou noc o ní starala. Já ti říkám, že to je naposled, co na mě takhle sáhnou. Ty pičo, oni fakt majú doma Mortal Kombat. Oni sa tam navzájom bijú, plus aj to dieťa. A nechápem, prečo si s ním robíš ešte k tomu druhé dieťa. Reálne, keď ich niekto poznáte osobne, volajte sociálku. Oni ani nemajú teplo doma. Nebo se můžeš rovnou zbalit aj do píče. Pokud chystáš ještě něco takovýhleho, Já jsem se sám dovolil. Ti prolíst jednu z těch osobních věcí, když jsme spolu nebyli, nedovolil. Takže co? Ještě se prokecáváš o dalších věcech? Abych konečně kurva věděl, s kým tu mám tu čest a na čem jsem vlastně.
No já bych chtěla čekat, co bude. Zla. Tak jelikož. Toto je tiež frajerina, že čakáš dieťa a zajebeš si cigu. Jelikož Idiota. a poněvadž už jsme spolu dávno nebyli. Jelikož si člověk, který je otec, Ano, který jsem- sahal na naši dceru, Ano, tak jsem chtěla vědět, pod jakým vlivem je její otec, který držel naši dceru v náručí. Idiote. A v ten den byl střízlivý, ty idiote. Až večer, když Já vám... vím, že tady řve, ale oni nevydá, protože se čůra. Ty pičo streamovať toto a nebáť sa, že vám sociálka zobere deti je úlet. Takže ak môžete, zdieľajte to medzi čo najviac ľudí. Nech sa to vyrieši. Dajte odber, like a čau.